vás zdravím. Dneska jsem tady jakoby poslední řečník, takže moje téma nebo moje přednáška bude o mně, o mém životě, o mé transformaci. A díky té transformaci, kterou jsem prošel, dneska můžu být tady mezi vámi a mohu vám tady vlastně sdělovat nějaký můj život a můžu dneska pracovat s klientama jako mentální kouč a můžu ty lidi někam posouvat. A dneska tady hodněkrát už zaznělo spoustu příběhů, spoustu v podstatě návodů, jak být v životě úspěšný a dělat v životě to, co nás jako baví. Každopádně jsou někdy situace, kdy ta naše mysl nám nedovolí, abychom dělali to, co chceme v tom životě. To znamená, je potřeba se vypořádat s určitými věcmi z naší minulosti a najít svou identitu. Když tu identitu najdete, tak potom věřím tomu a věřte tomu taky, že pak můžete dělat cokoliv a můžete dosáhnout skvělých výsledků, jako tady už dneska hodněkrát zaznělo, a pak můžete tím, že najdete tu identitu, tak víte, co chcete, víte, co jste, a začnete přebírat tu zodpovědnost za ten svůj život a v podstatě si ho tvořit takový, jako ji chcete. Pokud tu identitu nemáte, nenajdete, tak je to obtížné. Pořád se nám to v tom životě vrací zpátky a nutí nás to, aby jsme si vyřešili určité věci a našli sami sebe. Tak, já to tady posunu, doufám, že to teďka správně. Takže tady je odpověď. Proto, abychom mohli žít život dle svých představ. Tady jsou napsané klíčové situace mého života. Já jsem vám dneska tady rozdal každému rozhovor s Petrem. Jsou tam určité takové styčné body toho, co se mi v životě stalo a co jsem musel překonat. Krize, zlomy a nakonec úspěchy. A u toho bych se trošku zastavil. Když mi bylo zhruba 20 let, což je asi 15 let zpátky, tak jsem si moc dobře uvědomoval, že chci v tom životě něčeho dosáhnout a chci být v podstatě šťastný. Jenomže moje minulost mě natolik svazovala, že mi to nedovolilo, abych byl šťastný. Trpěl jsem depresemi, měl jsem obsesivní stavy, což jsou negativní myšlenky, které mě svíraly k zemi a které mi nedovolily dělat to, co jsem chtěl. Já tomu říkám, že jsem byl v takové ulitě, schovaný v takové ulitě, a když si představíte hlemíždě, který je v ulitě, a teď byste chtěli vytáhnout, tak asi to je stěžka, není to jednoduché, že jo? A já jsem byl v takové ulitě, která vlastně ta ulita pro mě znamenala minulost, znamenala pro mě velkou citovou vazbu na moji mámu. A když jsem teda chtěl se teda někam posunout a chtěl jsem dělat věci, které by mi dělaly radost, tak hned přišla nějaká myšlenka, která řekla, ty to nezvládneš, ty na to nemáš, ty nic nejsi, ty prostě proč vůbec to jako zkoušíš. Tam těch negativních myšlenek v té hlavě bylo tolik, že bylo strašně obtížné něco začít dělat. Nicméně mluvil jsem o těch 20 letech, pak jsem odešel na vojnu, základní vojenskou službu. Po vojně, jelikož jsem z Moravy, pocházím z Havířova, tak po vojně jsem se rozhodl, že teda to zkusím a půjdu do světa, tak jsem šel do Prahy. A myslel jsem si, že tím, že budu sám a budu prostě v jiném městě, že to bude lepší, protože Havířov je město v podstatě, kde tam, jak to řekl, blízko šachy, takže tam dělnická třída, ti lidi nějak moc nepracují sami ze sebou, spíš jsou někde v těch, v podstatě pracují hodně manuálně. A co jsem teď chtěl říct? No a když jsem teda volil do té Prahy, tak tam místo, aby se mi dařilo to, co chci, tak mě tam v podstatě ty deprese a ty obsesivní stavy ještě více pohltily tím, že jsem byl sám. Až to dospělo do takové fáze, že jsem si řekl, já už nevím, jak dál. Nechtěl jsem vyhledat nějakou odbornou pomoc, chtěl jsem si s tím poradit sám, tak jsem se rozhodl, že nebudu jíst a nebudu pít.
lehl jsem si do postele a 24 hodin jsem nevypil a nesnědl nic. A řekl jsem si, něco se musí stát, přijde něco, co mi pomůže prostě se z toho dostat a nějaká něco. Neviděl jsem co, prostě řekl jsem si, něco musí přijít. A ono to přišlo. Asi po těch 24 hodinách přišla myšlenka navštív svého biologického otce. Já jsem totiž, naši se rozvedli, když mi byli asi 3 nebo 4, pak přišel nový táta a já jsem byl pořád jakoby citově svázaný k té matce a myslel jsem si, že můj biologický otec je grázl a říkal jsem si, až budu dospělý, až budu velký chlap, tak za ním půjdu a zbiju ho, protože podle toho, co vím od mámy, tak je to zlý člověk. Nicméně, já jsem se teda rozhodl, sedl jsem na vlak, viděl jsem, kde bydlí, takže jsem jel z Prahy, on bydlí tady ve Valském, okolo Valském Meziříčí, jel jsem vlakem do toho Valského Meziříčí a tam jsem ho teda navštívil a myslíte si, že jsme se teda porvali, nebo jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že jsme se rozbrečeli oba dva, objali jsme se a tím v podstatě se něco zlomilo ve mně. Povykládali jsme si a zjistil jsem, že nejsou věci tak, jak říká někteří lidi, že prostě jsou věci jinak. Důležité pro mě bylo, co jsem cítil tady na srdci nebo v srdci, a to bylo to, že dělám správnou věc a že se někam posouvám. To mi strašně pomohlo a tím se nějak rozjel víc ten cyklus, nebo ne cyklus, víc se rozjel ten... ten proces vylezání z té ulity. Nicméně můj příběh pokračoval a já jsem ty deprese, obsesivní stavy měl pořád, takže nakonec jsem v té Praze neuspěl a vrátil jsem se na Moravu, nebo spíš do Brna, protože máma už byla v Brně, tam jsem nějakou dobu bydlel. Pak došlo k takové zásadní situaci a to bylo to, když moje máma řekla, pojď se mnou do Havířova, pomůžeš mi vystěhovat nějaké věci od mého táty. Tak říkám, dobře, tak pojedu s ní. Dojeli jsme tam a teďka jsem seděl v obýváku na gauči a máma s tátou se hádali o tom, co si kdo vezme z vitriny, jako bohemku a nějaký prostě skleničky a tady tyhle věci. A každý z těch dvou čekal, že se ho zastanu. Řeknu, že prostě jo, tohle. Já jsem seděl a prostě já jsem měl rád oba dva ty lidi, takže jsem byl neutrální. No a když jsme jeli zpátky do toho Brna tím autem, tak máma mi začala vyčítat, že jsem se jí nezastal. Moc jsem to nechápal, proč bych se měl zastávat mámy, když tam byl vlastně otec, který nás živil, myslím, nás bylo doma 5, táta dělal na šachtě, takže razil tam chodby v kamení, takže dělal nejtěžší práci. A najednou prostě měl jsem zastat jenom mámy. A když jsem se na to ptal, tak mi řekla, já jsem tvoje matka, já jsem tě porodila, ty musíš stát za mnou. A já říkám, co otec, když ten se o nás staral 15 let? To není důležité, to není rozhodující, to ne. Já jsem tady ta, při které bys měl stát. Jenomže já jsem byl tak citově svázaný s tou matkou, že to bylo pro mě strašně těžké. A nakonec, když jsme dojeli do toho Brna, tam se to vyhrotilo, pohádali jsme se a výsledek byl takový, že jsem musel odejít z toho Brna. A jelikož jsem neviděl, kam mám jít, tak jsem skončil na ubytovně v Ostravě. Byl jsem bez prostředků, takže je to i v tom mém příběhu napsané. Měl jsem 10 korun na den a teďka jsem se musel nějak uživit. Že jo? Takže jsem šel do obchodu, koupil jsem si půl kila těstovin a v bufetu jsem si vyžebral trochu, jak jsou ty pytlíky na kafe, ten cukr. Abych si to posladil, abych měl aspoň na ten den něco teda do žaludku. Pak se to dál vyvíjelo nějak, já jsem z té ubytovy nakonec odešel k mému otci, který nás vychovával a to ještě nebyl konec toho mého, v podstatě toho nesebevědomí a té deprese a těch obsesí stavů, toho nebyl konec. Ono se to pořád v té hlavě prostě kumulovalo a já jsem pořádně nevěděl, jak s tím pracovat. Naštěstí jsem potom potkal spoustu lidí, dobrých lidí, kteří mě nějakým způsobem inspirovali a který mi pomohli se z toho stavu dostat pryč. Jeden člověk, já jsem mu dokonce potkal osobně, jmenuje se Don Miguel Ruiz, možná ho znáte, napsal 4 dohody, dneska už je 5, měl seminář v Praze, takže
to byla kniha, kterou jsem mohl číst pořád a pořád se v té knize nalezal něco nového. A ta mi pomohla se vymanit z těch negativních myšlenek, které jsem měl v té hlavě. Já jsem jim přestal věřit. Já jsem prostě přestal věřit tomu, co je v té hlavě a říkal jsem si, to není možné, že jsem takovej. To prostě to nemůže být možné. A díky tomu, že jsem tomu přestal věřit a začal jsem dělat na tom, co chci, tak se to pomalinku začalo měnit. Začal se měnit můj přístup k životu, začalo se mi dařit, pak v těch úspěších tam je napsané všechno, co se mi podařilo. Mám dneska 7letou dceru, jsem šťastně ženatý, podařilo se mi založit úspěšný obchod, je tam toho víc. A jedna z těch posledních věcí, co se mi podařilo, na to jsem docela hrdý, a to je, podařilo se mi za 12 měsíců přibrat 8 kilo na svalech. Není to jenom o tom chodit do posilovny, ale o tom změně toho jídelníčku, o tom přístupu k tomu životu. Prostě všechno musíte, není to jenom o tom cvičení. Je to o více věcech, jak dneska už to tady bylo řečeno. Tady je strom života a v tom stromu života je znázorněný v podstatě člověk. Když si představíte vy, že jste strom. Strom má nějaké kořeny, že jo? Ty kořeny znamená minulost, znamená dětství, znamená to, co jste prožili. Pokud je tam něco špatně, takže tady ta pravá strana znamená v tom našem životě, tam může být cokoliv. Já tam mám napsané třeba strach, ostych, agrese, nenávist, smutek. To jsou věci, které nás negativně ovlivňují a já jim říkám červíky. To jsou takový červíci v naší hlavě a pokud jich je hodně a jsou prostě hodně silné, tak nás ovlivňují negativně a ten strom, jakože my, potom nemůžeme být šťastní, nemůžeme být žít ten život podle svých představ, jelikož tam máme spoustu těch negativních věcí, které nám v tom brání. Druhá strana, tam vidíte, život, štěstí, láska, sebeláska, radost, nahota, úsměv, přítomnost. Pokud je to všechno jakoby v pořádku, máme to srovnané, máme tu minulost vyřešenou, našli jsme tu svou identitu, tak rosteme. Prostě ten strom roste, má listí a daří se mu, jsme šťastní. Dneska už to tady hodněkrát zaznělo. A můžeme dělat to, co v životě chceme. Já teďka nevím, kolik mám času ještě. 2 minutky. Tak. Teďka nastal čas pro vás. Povolně se usaďte. A já bych vás požádal, aby nikdo, pokud možno neodcházel, ničím moc nehýbal. Udělejte si pohodlí. A tady taková otázka, jak jste na tom vy s vaší identitou? A teďka těch 2 minuty nechám jenom vám. Nebudu nic říkat, nechám 2 minuty na to, abyste si zamysleli se nad touto otázkou, nad tou identitou. Děkuju zatím. Tak já, abych někoho neprobudil. Tak já vám děkuju, že jste věnovali čas teďka chvilku sobě, protože, jak už bylo na začátku řečeno, jsem mentální coach, to znamená, že já neradím lidem, co mají dělat, neříkám jim nějaké doporučení, protože každý máme tu svoji cestu a každý si musíme se zamyslet sami nad sebou, co vlastně chceme, co konkrétně chceme a začít pomalu nejenom číst ty knížky, ale dělat ty kroky. Že bez těch kroků, bez té akce prostě dneska nic nebude. Můžeme snít na pláži, nebo snít o tom, že ležíme na pláži a na účtě máme 10 milionů, ale pokud nic pro to neuděláme, tak prostě se nic nestane. Ještě jsem chtěl říct na závěr jednu věc, co mě v podstatě pomohlo pro to, abych dneska se dostal tam, kde jsem. Já jsem chtěl být v životě šťastný, chtěl jsem být spokojený a to byl pro mě takový ten motor. Motor v podstatě všechno to, co mi brání v tom, abych byl šťastný, tak musím nějakým způsobem eliminovat nebo odstranit nebo vyřešit. A to vlastně byl pro mě ten impuls na sobě pracovat. Já doufám, že na sobě pracujete.
Pokud byste chtěli pracovat i s odborným dohledem mentálního kouče, tak tady je odkaz na moje webové stránky, jmenuje se to mrcoach.cz, nebo tam na stolku jsou vizitky na mě. Takže já vám děkuju moc a bylo mi tady s váma příjemně. Mějte se hezky. Pan Petr Stojka.